Já nevím, mám jít, tak se všude lidi. Já taky ne. Ty koko! Halo, co se děláš? Proč jsi nešel tam jako? Hledám lul, ty koko. Jsi slabý, za to ti nedám miníčko. Kam? Už tam skoro jsem. Beru toho z druhé strany. No, dead. Oba, všichni? Ne, další. Ty pičo, kámo, se tam posral. Kámo, ty proč nemůžeš říct, že tam ještě... Oh! Já nevím, že tady je, ty koko, to asi ne. Kámo, oni jsou... na hlavu. No, ty pičo, já jim jak mocin. Ten je krásný, busta. Knock? Týpek ani neviděl, co se děje, vole. Nevěděl, no. O, oh, nice! Jo, tak to je free. Jsem v podstatě vyhrál celou hru. Tak to už klačneš, ne? Počkej. To se dostavilo akorát zrovna. No, ale dostavil se... No, prosím, nehraj kreativ. To se vyhraješ, ne? Jedeš se, debil! Kam to není možný? On si prostě myslel, že jsem pod tou kounou. Poslední je, seš bot, noobe, LLL. To tam máš za hráče. A ty to myslel. Kámo, to není možný, on ti cheatuje. Kámo, ty čemu mířil přímo na hlavu? Ne, on si čupl, to není možný. Vyjelete pomoc, oni jsou inhuman. On tě pušel? Ne, já pušuju je. Bosíčku, už letím. Já jsem jednou dal 55 minus. Kamo. Tak proto nehraješ mi po CSku. To se neprohraje to, myslím, že jo. To má týpek na píče. 56 minus, Busta. Oh. Kamo, můžeš mu něco dát, ale prosím 35 tě. 35 vajt. Pomoc, on je god. To jak rajou. Kamo, ale oni nejsou úplně do shit. Ale mají movement jak dementi. Přemýšlí, jak nemají. Dead. Jsou proti... Nechci jít čo, kamo. Mám na zabrvě vyleta. No, protože čo? Protože mám taku do píče. Ok, já nemůžu. Může mě panout být shield? Počkej, vylete, já lutím se, než tam naskočíš. No, už tam naskočil, tak vidím. Už tam naskočil. Lučíško, oni mě chcou? Oni chcou aj mě, ale... Minus 20. Ah! Nemůžu. Oni chcou oba, nemáš shockwave? Nemám, vole, shockwave, ty vole, nemám vzít asi. No, musíš ho mít. Nemám, ježiš, vole. Bounce pad je na high, co čum jak hrajou. Já jsem na high už. Cracklej. Do. Taky kreklej. Ty vole. Kam utíkaj. Kam, kde jsou? Už je na háji. Konlej. Minus 60. Mě dal. Tady dropuje u mě. Nice, co vymyslíš, teď by mě zajímalo. No, tak to bylo hodně chytrý, ne? Ještě oni mají... Ježiši, Kristo, no, tak to jak jsem. Plopr máš tady ještě. Ty bičo, halo, tak jde pomalu. Ty vole, drobek na myši, kurva. Dobrý, já fliku. Já fliku, aby to vypadalo dobře a pak nic netrafím. Krenkuje. Nekrenkuj, dobrý, je nahoře boxový. Máš jednoho? On čak wave-uje. Ten jeho kámo dostal 60. To byli jenom oni dva. Já nevím, kde je, vole. Kde shockwave? No, shockwave tam, jak jsme s kama jsme přijeli. Jako... Počkej, jen tady je ještě. Jo? Já si myslím, jo. Že tady někdy musel fightit, jo? Jde tady v těch vole, v těch bejskách. V kouně možná bude někde? Jo, mě jde tak těží dole. Jo? To jsem těžil dál možná. Ne, dupe tady někde. Jo, tady u mě. Ne. Co měl za loot, ne? Prostě tady schovaný. Jo, vidím.
U mě vrlo, jo? 70 jeho kámo. Je nahá. Já vidím. Kámo! Ten druhej u mě dostal minus 100 už. Nevím, jak já můžu vybounce padovat. A nevím, můžeš, já můžu šokvejvnout, vole. Tak šokvejvni, šokvejvni, na 3. Teď. U mě, dola. Do. Čulu. Dead. A u mě. Dead. Prdou oba do mě, kurva. Nevím. Kamu, my jsme spolu voxovaní oba, prostě jdou do mě do píče, zasraný krysy. Ne, stoj. Takové z tý bajsky, je v tý bajsce. Však jaký playstyle. Pojď se připlížit. Skočíme do boxu, vyleta. Vyleta. Oni už mě ví, Sedmdesát. Krakla, na hit. Doufám, že jsi to užili takhle hrát. Představ si, že celou hru kempíš, abys takhle umřel. Mě sniper někdo dozad a před náma ještě. Je před náma. Nevím, někde před náma, v tom Pleasantu jsou. Tady v těch boxech. Ne, v Pleasantu vidím je, vzadu. 116. Tady. To je střelec, kudo, ten klub. Jsou tam dva, jo. Jeden je víc vpravo. Počkej, jde tady někde. Tady, vole, v tý base, busta. Jo. Oni utíkají, tak jdem tamhle, no. A, nahoře. On je dal hr... Pomoc, jsou tam dva bacha, healu se. Healu se, chilluj. Dobrý, mě hantí ten druhej. Hantí tě? Jo, je kreklej, je na hit. Dead. Ty proč si řekneš chilluj, já tam rovno běžím už. No, já vím, no. Ale kdybys chcípl, tak jsem nejhorší hráč na planetě. To seš? To by se vám nezavěl. Pojď, tady utíkali ty vlevo někde. Nebo u toho kopce. Máš okvej, nebo ne? Tak mám vlevo, co čekaj lo. Aha. Tamhle někdo střílí, kurva! A, u mě. Jdu. No, tak jsem nahypal. Ten u tebe sám, jo? Já vím. Ježiš. Je na hit, pak slej, tak. Jsou nějakej loot z něho. Pojď dostat tu trahnu shotgunu. To si vezmu. Taká kurva. Drži dolů ty kryso. Dostal hit. Tak. Aaaa, pomoc! Dostávám double spray. Pusta, já ti nepomůžu. Jo, já chillu. Asi. Já mám vybitou! Pusta, já musím jít do píči. Já dropnu dolů. Já nevím, dropl jsem dolů. Jsem úplně dole. A dostávám jako push, no. Jdu. Ty píče, dostal jsem laser kokot. Tamo. Já pořád dostávám skud map. Je krekla tata elite agentka. Já si dávám biga. Já. Nechci pni. Já tady s nima tancu. Tanec lásky? Jo. Je, já mám 300 matra. Je vysprejoval nějaký solas prostě. Ať se nezvednou, ale ať se hlavně nezvednou. Dorazil to? Jo, nice. On je u mě, jeden nade mnou je. Ten solas je dead. To je last, pikej jsem ho. Počkej. Ty idiote! Já tam nejsem! Počkej! On je tady dole! Kurva. Hitni ho, broko. Jo, je to! Kurva, jsem myslel. To je nějaký tryhard, jak se mině. Ale jako brutální. Čekej, já přebím. Ty píče, on utekl. Kamo, to tryhard, já se bych ho radši vyholdil. Je tam? Máš ho tam? Nahoře. Nahaj je. Já vidím. Dobrý, 140! Dead! Ty koko, ten hráč! Já sorry, on je vběhl do rány, já jsem mu chtěl zničit zeď. A prostě... 40 do piči. Já jsem mu dal pre-fire a god.
On mě prostě vběhl, já jsem chtěl zničit tu zeď a najednou jsem ho zabil omylem. No samozřejmě ty vole, ale fakt! Ne.